Bude pršet nebo nebude pršet? Asi bude, ale to nám vůbec nevadí. Přesně tak by bylo možné charakterizovat akci Rock Beach Party, která se jako každý rok konala v sobotu 3. června 2017 na koupališti Michal v Sokolově. Po horkém týdnu se začala nad Sokolovskem stahovat mračna. Ta však nerozházela několik stovek návštěvníků, kteří si přišli užít celkem 6 kapel. Jako první nastoupila na pódium již v 5 hodin odpoledne pokračující Závada, která bez Závady zahrála. S novým bubeníkem potěšila tato chorovská formace zvětšující se skupinu milovníků punku, kteří čekali na další hudební nálož. Sedla si ke mně dáma, tak já jsem letuš zamrzlej. Cíla mě jak nevlasí máma, co na hlavě mám za bordel. Jo, tobě je v čase bylo jinčí, drogy se začal ston, žádný kytary, co je cvičí. Plzeňská Vejtřaska si s přicházejícím deštěm nelámala hlavu. Devítihlavá roztančená saň rozhýbala v rytmu ska a reggae moknoucí fanoušky. Teplota vzduchu se však stále držela na příjemných letních hodnotách. Cukr na lžičku si dám, tenhle ten drink nikdy nepiju sám. Absintem vysvětím relaxační chrám, karamel s absintem si rozmíchávám. Budeme lítat a přitom líbat. I proto mohla s klidem nastoupit punkrocková legenda SPS, která si za 29 let existence stihla zajistit slušný zástup věrných fanoušků. Téměř hymny českého punku jako Máma nebo Ruská se spolu s chórem lidí před pódiem nesli po vodě jezera Michal široko daleko. Svobodní jsme lidi, nic neuznávej. Hudební jistotu předvedla s blížícím se stmíváním skupina Bypass v čele se zpěvákem Vildou Čokem. Smíchejte dobrý Big Beat, zaspívejte o tom, jak je potřeba mít hezký ženský a máte vyhráno. Generačně a hudebně dobře vyvážený program dělá radost všem i přes více jak hodinové zpoždění. Objev české hudební scény písničkář Petr Štolba alias Pekař trochu uklidnil rozbouřené vody koupaliště. Svou bezprostředností, upřímnými českými texty a celkovou uvěřitelností projevu oslovil posluchače. Střídmé pódiové stvárnění, dvě kytary, dva hlasy a kachon. I tolik stačí k úspěchu. Když si lehnu vedle tebe, když si lehnu vedle tebe, když si lehnu vedle tebe, jsi jako bohyně doteky na klině, když si lehnu vedle tebe, když si lehnu vedle tebe. Pro nejmladší generaci se na závěr chystali Atmo Music. Parádní atmosféru dokázali návštěvníci Rock Beach Party vytvořit i hodně po půlnoci. Bezchybný set a známé zpěvné refrény byly tím pravým na závěr parádní akce, kterou připravil Městský dům kultury Sokolov. Jen to počasí příště, prosíme, o trochu přívětivější. Jinak lze sokolovské kulturní léto prohlásit za zahájené. Znáš to, všechny city schovat na papír, pak jenom doufat, co se stane, až je objeví. Třeba nic, třeba všechno se to změní, život bude lepší, než to hraní, na co není, nevím.